To je ta první otázka. Tak teď já bych si strašně asi... Já bych chtěla být nějak originální, ale vzhledem k tomu, že jste říkal, že tu otázku pokládáte stejnou 5 let, tak se mi to asi nemůže podařit být originální. Já jsem pozvání přijala ráda, protože mám Honzu ráda. A vlastně myslím si, že asi budu taková jako fádní, prostě takovýhle talk show tady není a těším se na to, jaký rozhovor spolu povedeme. My se z dávných dob s Honzou známe pracovně trošku, ale nevím, jestli si na to vzpomene, abych mi to i ráda připomněla, protože ta spolupráce byla jako hodně vtipná. Ale vzhledem k tomu, že jsme dělali nějaké rešerše a připravovali jsme nějaké otázky, odpovědi, tak jestli se jich bude držet, tak vím, na co se bude ptát, ale protože je to Honza, tak předpokládám, že se bude ptát ten soukromý. Já mám pro ní připravený překvapení. Já jsem taková zvláštně, se furt na něco těším. Já se vlastně těším na to, když se ráno probudím, tak už se hned na něco těším. Ať už je to první ranní kafe, nebo já se dokonce jsem vadná, protože já se těším i do práce většinou. Takže samozřejmě, že i sem se těším. Tak, je to takový jako uchylný, ale mám z toho radost a jsem ráda, že jsem tady.